Takže vážení, dostal jsem žádost o natočení tutoriálu, jak aktualizovat Sims. Myslím si, že to video není úplně nutné natáčet, ale dobře. Toto video je teda jak stáhnout, po případě aktualizovat Sims, protože je to vlastně úplně to samý. Takže, tady to je moje plocha. Hezká, co? Já vím. Takže my si otevřeme internet. Půjdeme tady na stránku simtmhd.net, odkaz dám do popisku, a dáme tady ke stažení. Je to tady nahoře, hned vedle zlatý verze. Tady máme hra Sims verze 1.3.8.7. Pokud na to koukáte později, tak už to může být jinačí. Dáte tady stáhnout Sims MHD blá blá blá. Na to klikneme. Teď se to začne stahovat. Takže si počkáme, až se to stáhne. Já to znova stahovat nebudu, protože Sims instalovat nepotřebuju. Tady si otevřu složku, ve které mám Sims. Mám ji tady na disku D hry Sims, jo. A tady ta složka Sims podtržítko 1 pomlčka bla bla bla, prostě ta verze číslo se vám vytvoří, když budete mít složku, do které se stáhnete Sims. Předpokládám, že to budou stažený soubory. A budete tady mít tady ten zip archiv. A do něj dáte extrahovat do, a tady bude název, jako ten stejný název, co má tady ta složka. Bude to Sims 1 bla bla bla, takže to dáte. A protože tady nejsou žádný soubory k extrakci, tak tam logicky nic nemůžu extrahovat. A vytvoří se vám tady normální složka. Prostě takováhle, a v ní bude všechno z té složky Simtu. Je to vlastně, budou to tady ty čtyři soubory. Jako normálně startovací soubor Simt, tady ta složka, ve které jsou všechny modely, zvuky a podobně, a potom tady ty dva soubory, jsou nezbytné k tomu, aby to fungovalo. To si potom dáte tam, kam potřebujete, a normálně kliknete ikonu, dáte spustit jako správce, dáte ano a Sims se vám zapne. Pak už se prostě přihlásíte a máte to. Pokud by vám z nějakého technického důvodu to nešlo, že byste to zapnuli a vyskočila by vám chyba, ta hra by spadla, to může být hned z několika důvodů. A to buď z toho, že nemáte tady ty balíčky, tady ty dva balíčky, Microsoft Net Framework a XNA, nebo protože váš antivirus tu hru vyhodnotil jako hrozbu. To se vypíná tak, že si kliknete na antivirus, dáte si nastavení, rozšířená nastavení, nevím, jak je to u ostatních, a potom tady seznam objektů vyloučených z kontroly. Dáte změnit, přidat, a tady dáte cestu, takže já bych dal D, Games, Sims, dal bych OK, a tady tu složku už by to potom nepoužívalo, takže bych mi to fungovalo v pořádku. Tohleto bude z tohoto tutoriálu všechno. Pokud máte nějaký nápad nebo něco, nebo prosbu na nějaký video, ať už je to z nějaký hry, nebo tutoriál, cokoliv, tak mi napište do komentáře. Pokud vám něco není jasný, tak mi napište a já to natočím, nebo dovysvětlím v komentáři. Já vám děkuju za pozornost a ahoj.